Ahoj, dnes sem přichází modelka Piggy. Ahoj, já jsem skvělá modelka. Podívejte na můj skvělý červený šátek. Je červený i fialový zároveň. Teď přichází klokánek. Mám bílý šáteček nebo zelený a odskáču s ním až do módy. Naschle. A jako poslední s účastníkem této show jde naše výherkyně Váška. Mám duhový náhrdelník. Všichni z nás tu mají náhrdelník a teď půjdeme na diskotéku. La, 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 la. Potřebuji si dojít na WC. Počkejte chvíli. Tak, otevřu si záchod. Tak. Co to v tom je? Bomboniéra. Tak, spláchnu a půjdeme zpátky. Ahoj, Piggy. Váška, chtěla bych ti něco říct. Vezmeš si mě? A proč? Tady máš. Děkuju. Piggy, objednám nám kostičky. Pane vůdčí, ano, co potřebuješ? Objednáte nám kostičky? Ale jasně, klidně. Jen chvíli počkej. Ahoj, už jsem se zase vrátila. Čekáme na ty kostičky pořád? Ano. Tak já si zatím schrupnu. Nebo půjdem tancovat? Hula la la. Hlavně budu mouřit na tu kameru. To já se o ní tak moc nebudu starat. Dobře. Tak tady máte všechno vaše jídlo. Děkuju. Fakt děkuji. Naschle. Ahoj.